Ahoj, já jsem Rodnis a vítám vás u dalšího bláznivého dobrodružství z Misquaded. Pokračuju v našem pátrání po nových věcech a věřte mi, našel jsem jich tady spoustu. Ale ještě předtím, než je vám ukážu, chci, abyste věděli, co mám vlastně za loot. Takže zabili nás, ano, a ani nepamatuju si jak, ale nevadí. Našel jsem tu krásnýho revolvera, do něj taky krásných 6 nábojů. A pak jsem tu našel nějakých pár věcí, jako je bandána. A jednou novinkou je tady baseballka. Ale jo. Tak pojď. Pojď si pro nálož, pojď. Oh je, yeah. Dostaneš tak po držce. No nic. Tam máme sodu, ale já ji chci. Dej mi ji. Dej mi. Sakra parchante, tak mi dej. Paráda. Super, ale teď zpátky k věci. Nebudem tady dělat kokotiny. Ty už děláme stejně, ale... Našel jsem jednu zajímavou věc, kterou jistě ještě neznáte, ale určitě byste rádi poznali. Je to healing mushroom. Nějaká léčivá houba. Když ji seberem, zjistíme, že váží 0,5 kg a dál nevím, co s tím. Jíst se to nedá, takže nevím. Možná na nějaký kraftění nebo s něčím vypít, sníst nebo uvařit, já nevím. Každopádně je to první věc, která vás tady může, která vám může doplnit zdraví, která vás může vyhýlovat. Takže tvůrci jdou dopředu. Paráda. To je takhle, takhle to má být. Ale zkrátka, to ještě není všechno. Našel jsem tu taky police button, což je jako i ten policejní obušek a tak. Ale to nemám s sebou. Každý určitě ví, jak to vypadá. No a pokud ne, tak si to vyhledejte. A teď se jdeme podívat po dalších věcích. Po dalších věcech. Třeba nějaký zajímavý věci by to ještě mohly být. Co jsem koukal, prý by tu měla být nějaká automatická zbraň. Tady, zbraň, M16 nebo něco takového, M4A1. Něco podobného na ten styl. Automatika, takže možná, že tady něco takového zajímavého najdeme. No a pokud ne, tak doufám, že aspoň něco zajímavějšího než doposud. Takže jdeme na to. Tady furt někdo chodí a já vím kdo. To je úplně jasný, kdo tady chodí. Jsou ty zombíci. Tady nic není, škoda. Takže nějaký ty pití a jídlo si nazbíráme. A kdyby vás to zajímalo, momentálně se nacházím tady v... já už si to nepamatuju, ne. Woodland to určitě není, nebo Woodhaven to není. Ne, Woodhaven to není. Je to Sultán. My se nacházíme teď v Sultáně. To je nedaleko toho... nedaleko toho vodního vysílače, nebo co to je, nevím. Ten vysílač, co má na sobě tu hroznou tu. Támhle ho máte vzadu. Vypadá to skoro jako raketa, ale není. A... Tak mě napadá, že bych mohl u sebe nosit zbraň, že jo. Máme nějaký rukavice, ale my máme lepší, my máme zelenoučký. A tady taky nic není. Takže looty tu stojí docela za nic, jo. Ale aspoň ten baťoch mě potěšil, že mám takový černý baťoch. Nemusí zrovna moc svítit. A to mě tak napadá, že když už jsme byli v kostele, takže se vydáme podívat i do supermarketu. A kdyby nám přálo štěstí, jo, takže se budeme moci podívat i na benzínu. Takže jdem se tam kouknout, odčihnem to, pokud teda jdu správnou cestou. A uvidíme teda. No tak paráda, už jsme tady, konečně jsem dorazil do supermarketu a uvidíme, co nám tady nadělili prodavači. Ne, tady nikdo žádný prodavač není, ale to nám nevadí. My sbíráme hlavně energy, protože těch není nikdy dost.
momentálně se nám budou hodit, že jo? Ne, já nevím, jestli energiáky přidává nějakou energii pořádnou, že bychom třeba sprintovali rychlejc, ale ne. Zatím jsem teda neviděl žádný známky toho, že by nám to jakkoliv prospělo, jenom nám to pomohlo jako pití, takže třeba se do budoucna dočkáme něčeho lepšího, upravení tady těch drinků, možná, že už je to upravený, ale nevím. Každopádně tady koukám, že nic není, tak aspoň prohledáme tady ty auta, pokud tady něco najdu. No a pokud ne, tak nevím, co dělat, ale já jsem chtěl ještě do té benzínky, že jo? A benzínka je hned daleko, takže nemusím ani stříhat, ani nic podobného. Rovnou po cestě, tak. Tady nikdo, je tady 10 lidí na tom serveru. A já nevím, no. Tady prostě chtělo by to třeba nějakou akci, aby to Miscredit hrálo víc lidí. Protože já si myslím, že takovouhle dobrou hru, jo. A která je graficky na tom mnohem líp a dokonce i engineově a podobně, prostě i když, hele nábojky, ale já je chci, dejme je. Tak, paráda, my máme dalších 6 nábojů, že jo? Jasně, takže už máme jistotu, že už se můžeme pouštět do nějakých větších akcí. A že takovouhle hru na takovým skvělým, hele, police button, že takovouhle hru na takovým skvělým engineu prostě nehraje moc lidí a naproti tomu Daisy, který je taky v předběžném přístupu, akorát, že je o malinko vejš, jo, dá se říct, ale přitom hůř, tak hraje jako mnohem víc lidí, ale tak to s tím nic neuděláme. Ještě se možná dočkáme toho, že Miscredit se jednou stane docela dobrou hrou, kterou bude jako skoro každý kupovat, takže uvidíme, necháme se překvapit, zatím ještě jsou obě dvě hry ve vývoji. Mě zajímalo, jestli se dají zabít ty krysy, ale nebudu to zkoušet, protože střelba by akorát přilákala potenciální nepřítele a no, možná, že by byla nějaká akce aspoň, že jo? Takže supermarket je prohledaný, ale nikde ani noha. A žádný pořádný gír až na tu krabičku nábojů. Tak žádný pořádný nebyl. No nic, no. Já to zkusím někde jinde. Vydáme se teda směrem na letiště. Tady oběhnu pár cest, polí a louk a uvidíme se zase za malý moment. Není nad procházku krásnou přírodou, jak jistě vidíte, je to paráda. Tak jsem skoro tady a koukám, že asi žádnou káru nenajdu. A nebo najdu, ale bez věcí. Nicméně, vezmem si do rukou zbraň a očíhnem to tady. Dokonce tady se můžeme střílet. No, je to něco jako střelnice, prostě tohle je více účelový barák. Asi ono. A je tu všechno možný. Ale kára ne, tentokrát ne. A ani žádný pořádný věci koukám. Nic, co by mě překvapilo. Ale koukneme se do baráčku, uvidíme, jestli tady náhodou něco přece jenom nenechali. Černý baťoch, paráda. Nůž, ale ten já nechci. A v šuplících nic. Tady taky nic zajímavého. Zkrátka, vylútěno. Hele, drive belt, paráda. Takže jednu součástku do auta bychom měli. A já se teda půjdu hledat další, no. Uvidíme, jestli se nám to podaří. A tak se uvidíme teda za chvíli. A pozor, máme tu týpka, nějaký kámoš je tady. Hello my friend, don't move, ok. Haha. A teď ho rozstřílíme na cucky, ne? Hello my friend, don't move. Ty chceš asi naložit, co?
Pojď sem, kámo. Co ten tady dělá? Jsem si popošel jenom kousíček a už tady mám týpka. No tak pojď. Utíkej pryč. No nic, jdeme dál. Pokračujem. Tak, jsem tady. Jdu si koupit lístky a pojedeme. Ne, my se proletíme. My nepojedeme. Jenom si musím koupit lístky na VIP. A myslím, že to VIP dostanu hodně brzo. Asi hodně brzo, protože tamhle už jeden letí, jo. Už jeden dostal pěknou VIP vstupenku do márnice. No nic. Asi to... A tady máme dalšího nastupujícího, paráda. No krása, krása, chlapci. Vy jste mě předčili jako... Počkej. Kámo, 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 kámo. Jsme v hajzlu. Jsme v průseru. A nebo ty. Musíme ho sejmout. Oh! Nádhera. Dostali jsme vstupenku do márnice. Paráda. Už se nevím ani kde jsem, ale to nám nevadí. Přece tady billboardy to jistí, ne? Reklama musí být. A koukám, že tamhle něco hoří. Myslím, že bych mohl opejkat buřty, nebo ne? Budu tady skoro, no vypadám jako bezdomáč, ale... Už jenom tady budem se ohřívat v sudu, jako u mafie. No, takže já nevím, já tady prokouknu těch pár baráčků, co tu najdu. A mě by jenom zajímalo, co tu najdem. Koukám, že tamhle taky nic pořádného není. A tady taky nic. Takže, co pak to tohle, jako co to je? Nevím, co si mám představit pod tímhle, ale radši to neřeším, ale jenom by mě zajímalo, chlapci, kudy bych se mohl bezpečně vrátit. A ne, už nechci kupovat lístky. Už nebudu kupovat lístky do toho. Na letišti ne. Mě už nepřekecáte. Koukám tamhle vrtulník. Možná, že by tam mohly být nějaký věci. A samozřejmě zase krásný plavání. To je nádhera prostě. Kdyby ještě sem přidali jednu speciální věc, která není v moc hrách, a to by bylo třeba řasy, jo, sem normálně takhle. A kameny na tu řeku a tak podobně, aby to tady bylo zarostlý a bylo to víc jakoby reálnější, tak si myslím... Nechápu, ale dobře. Hlavně, ať nám to neubližuje. A my už jsme tady jednou byli, že jo, u toho vrtulníku. A u těch vrtulníků nic není. A to nám nevadí, my se podíváme, když tak tamhle. Ale já nechci zase koupit tu kůlku. Takže musíme si dávat větší pozor. No, sice jsem nekoupil kůlku, ale dostal jsem to autem. Myslel jsem si, že... Jako to auto by mělo ale prostřelit. Střelil jsem toho týpka, myslím, dvakrát a proč jsem ho nezabil, to nevím, ale myslel jsem si, že ta reakce bude rychlejší, že mu uhnu. Ale jak si se to nepodařilo? No, to nevadí. Tak tady nic není. Myslel jsem si, že tu něco najdu pořádného, ale vrtulník mě zklamal. Už po druhý mě zklamal. No nic, nevadí. Já se podívám, kde bude něco zajímavého, kde bude nějaký slušný loot a zase se ozvu. Zajímavá krajina, koukám, nepoznávám to tady, ale je to další z těch nových měst a my se tady teda můžeme podívat po nějaký ganě a zkusit se odvděčit těm lamákům, co měli tu káru na letišti.
ale to by nám muselo přát štěstí. A to nám jaksi nepřeje, jak koukám. Že ještě okouknu nahoře. Tady ale taky nic není. A nebo je, ale já jsem si toho pomalu nevšiml. No magnumku máme, pokud se ovšem k ní dostaneme. A musím to udělat jinak. Revolvera, paráda. Bohužel ale do něj nemáme náboje. Tak můžeme si hrát na to, že náboje máme. Ale to nám asi nikdo neuvěří. Takže jo, paráda. Takže něco bychom měli málo. Ovšem, jestli nám to stačí... To fakt nevím. Hele! Ruchet camo backpack. Paráda, maskovaný baťoužek. Tak o ten už nechci přijít. Brejličky. Teď vypadáme konečně nějak stylově. A... Sakra nic pořádného tady není. Já potřebuju pořádnou nálož tady, hele. Jau. Ty jsi tak neschopný, že neumíš skočit ani z těch schodů, aby se ti nic nestalo. Škoda, že tady nemůžeme vyrobit nějaký kůlky, že bychom stříleli třeba nějaký blbý ty. No. Mohli bychom stříleli nějaký ty šrouby třeba. To by asi neprošlo. A my máme teda modrý kalhoty, že jo? To nám nevadí, my si vezmeme tady krásný zelený. A trošku toho maskování je třeba. Takže nevím ani kde jsem, musím to nějak zjistit. Pokud to nezjistím, tak jsem v pěkný No to jsem stejně, ale uvidíme teda. Necháme se překvapit a já pokračuju dále. Až najdu něco zajímavého, anebo nějakou pořádnou akci, tak se ozvu. Ne. Vy hajzlové, já jsem si chtěl dát jenom pivo. Ach jo, proč mě zabijou? Teď jsem přišel jenom na jedno blbý pivo, sakra. Nic, nedá se nic dělat. Jsme asi někde úplně jinde. Ne. To ne. To fakt ne. Tady... Zase někdo střílí. A já už toho mám... Já už to začínám mít plný zuby. Ne, to mi neříkej, že jsem zase tady. Asi jo. Ježišmarja, on je tamhle. Týpku. Oh my god. Yes. Hello. Po rusky rozdovarili. Já ti dám ty ruský hajzly. Dneska už toho bylo dost. Takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like a já se na vás budu těšit u další hry a u dalšího dílu. Mějte se hezky, děkuju vám a zatím ahoj!